Hospodářský výsledek Karlovarské krajské nemocnice bude řešit v pondělí rada kraje. Stráta v roce 2016 byla 40 milionů korun, loni 105, ale toto má být okolo 150 milionů. Kraj musí uhradit do konce roku 50 milionů, aby nemocnice nešla do insolvence. Vzhledem k tomu, že nemocnice skončila ztrátou 105 milionů korun, není to nic překvapivého, čekali jsme to samozřejmě. Mimo jiné i studie firmy Deloitte, kterou jsme si nechali zpracovat na ekonomiku nemocnice, hovoří o tom, že prostě ta nemocnice bude ve ztrátách. V tuto chvíli jediné řešení je samozřejmě ty peníze tam z krajského rozpočtu dát. O jaké, v jakém objemu to samozřejmě o tom ještě budeme dále jednat, vzhledem tedy k tomu, jaké jsou možnosti krajského rozpočtu, ale naším provořeným úkolem je zabezpečit péči pro občany Karlovarského kraje bezpečnou a dostupnou a to samozřejmě budeme naplňovat do posledního písmenka. Prodej nemocnice je podle kraje vyloučený. Možností je hledání strategického partnera. Schoda zatím v radě nepanuje. Špatné výsledky jsou podle kraje způsobeny především nevyváženě nastavenou úhradovou vyhláškou. Krajská nemocnice, která provozuje nemocnice v Karlových Varech a Chebu, dostává za lékařské výkony výrazně méně než jiná zařízení v republice. Dalším faktorem je i nižší objem výkonu kvůli probíhajícím rekonstrukcím.